sono hokejista. No ty máš... Já to máš takhle to, tak nějaký pěkný fotky a musíš mi to poslat, protože já s tím mým fotákem nic nefotím. Můžeme být ticho. Takže jí byl nic moc. Hele, jsem slyšel na hrbec dneska strašný řeči. O. Špatný. Špatný personál. Tak je to hlavně.